Zlatíčka, hele. dneska vám natočím něco já a něco můj brácha, takže my jsme tady měli nějaké krásné rozhledně. A já mám pšup. Vidíte ty bubláčky tam, ty vole. Já jsem si nevzala mobil. Nee. Pojďte, pojďte mi chodit. Čumě mi chlupat ty nož. No takže teď mám natočit něco můj brácha. Pověz mi, co? Povedaj, kreveto. No. Víď? Ale dostaneš packu, dostaneš ještě. To bylo Vojta. Jasný. Jo. Jasný. To? Máme Vojtu krasavce. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Já jsem zabít maličký krokodýl. Zajíčka, jsem se vykloval. Poznáváte mě takhle? A ty mě poznáváte takhle i já? A jo. Zamávaj, taťko. To potřebuji ten druhý fotě. To má krásný výhled a bumbala káka. Hlavně si to najdete. Jo. Ty zubíčky. To máme Vojtu prase krkací. Takže ahoj krevetky! Teď mám natočit něco můj brácha. Ahoj krevetky! Ahoj krevetky! Jak se máte dneska? Jsme úplně dobře. Zítra jdeme zase do ty postižený školy. Kurma! No Vojtěchu, my jsme šli na výlet, na krásný, který by byl spokojující, tady na západ slunce. A my tady všichni sereme. A zase tady v tu chvíli mám. Ty vole, ten pavouk, vidíte ho? Ty kokso. Fuj. Vidíte ho? Běže na ty tyči. Co se bude? Fuj, no tak to už mě to se nepomno. A viděli jsme tam hovno. Myslíš? Tyhle. No, tyhle. Vidíte tam tu šipičku? Tady máme našeho Vojtíka. Ne, fuj vole Vojtěchu, ty vole ty prase. Já tady se natěším krásný záběr, já tady mi dáváš tady tam.
to tam pořádně. Schválně, jestli tady najdete holišov. Nebaj, za chvíli se zahřeješ. A jdem krát peníze. Jo? Ne, kopřivama už nejdu. Jdu tou blbější cestou tady. Ještě větší.